zábava, ten adrenalin. Je to lepší, než si něco dokazovat na silnici. Tenhle rok je první, takže to jsou zkušební akce. Příští rok se pojede celý seriál. Na dvoudenní akci probíhající 16. a 17. září 2009 se sešlo 200 jezdců a podporovalo nás 8 partnerských motocyklových firem. Jmenovitě děkujeme společnostem Harness Bike, reprezentující nový energy drink Rockstar, Motard, na akci zastupující značku KTM, Meteor Sport, dovozci motocyklů Voxan, Top Moto s nabídkou oblečení Bose a firmě Jan Halbich, která nám představila motokosmetiku Makov. Nesmíme zapomenout poděkovat i Autodromu Most.